Nebudu chodit kolem horké kaše. Návrat blbýho a blbějšího není dobrý film. Ale možná by bylo zajímavé ten film vidět, pokud se trochu zajímáte o kinematografii a tyhle ty věci kolem, protože ten film je hrozně zvláštní. Někoho napadlo udělat po 20 letech pokračování filmu a v podstatě přesně kopírovat to, co se dělo v tom filmu před 20 lety, akorát, že ty herci jsou o 20 let starší, jsou takový unavenější, jakoby smutnější, i když to je komedie. A ten styl humoru je taky podobný jako před těma 20 lety, to znamená, pro dnešního diváka působí už fakt divně. A je to hrozně sprostý, možná ještě víc než ta jednička, takže je to taková opravdu bizarnost a kuriozita. Nevím, jestli na to máte náladu.